Hezký pátek, je tady třetí díl třetiny mimo led. Už 4 týdny jsme bez hokeje, ale naši hráči jsou tady s vámi i touto formou, aby jsme udržovali alespoň kontakt na dálku. Dnešním hostem útočník Marek Račuk. Ráčo, ahoj. Ahoj, čau. Ráčo, vy jste se v tomhle týdnu vrátili znovu zpátky na kladenský stadion po tréninzích na ledě na otevřeném kluzišti v Dobříši. Tak jak si rád, že vlastně už se zase dostáváte do toho běžnějšího módu? Jo, tak už to bylo dlouhý, jako já nevím, nějaké 14 dní, že jo, jsme trénovali v té Dobříši a prostě ten let nebyl tak kvalitní jako tady. A prostě celý to bylo takový, jsme se vrátili do takových těch starých časů, ale teď už jsme všichni rádi, že můžeme trénovat zpátky tady. Přesto alespoň oproti většině týmů v České republice jste aspoň využívali to venkovní kluziště, tak byli jste aspoň rádi za tu šanci, protože jiný týmy a většina teda v Česku běhala po lesích, ale vy jste aspoň měli možnost tohohle ledu, byť to nebylo úplně kvalitní kluziště. Jo, tak určitě to pro nás bylo plus a pro všechny, protože ta výzbroj, když se to nezdá, tak prostě když nejste, já nevím, třeba plácnu 4 týdny na tom ledě, tak to je strašně znát a dostáváte se do toho znova a i kdybychom jenom trénovali v té posilovně, tak vlastně i ta fyzička je prostě úplně jiná na tom ledě, takže vlastně tady kvůli tomu to bylo pro nás určitě super. Tahle doba je taková zvláštní, lidi si začínají vážit takových věcí, které byly v normálním období takovou samozřejmostí, tak vážíte si víc toho, že můžete tady zase zpátky na led, což byla vlastně taková rutina pro vás celý život. Jo, přesně. Já jezdím s Ondrou Miklišem z Prahy a přesně tohle jsme si říkali v autě, že prostě jsme strašně rádi, že můžeme zase dojíždět normálně do své práce, respektive na trénink, tak jak jsme zvyklí a ne přejíždět nikam jinam a pak se třeba vracet někam ještě na klanu nebo něco, takže určitě jako prostě teďko jsme za to rádi. No. Fanoušci se ptají, kdy zase zápasy budou, takže za nás, za klub, taková informace, že stále čekáme na ty podmínky, které vlastně nasměrují zase zápasový řád k normálnímu stavu, byť asi se bude zase hrát bez diváků, možná delší dobu, ale zatím tedy není jasné, kdy Rytíři znovu budou hrát zápasy. Každopádně zpátky k Markovi. Já bych se rád zeptal na tvoji kariéru, tak nějak ze široka. Ty pocházíš z Teplic, tam si začínal, tak kdo tě vlastně k hokeji přived tenkrát? Jo, tak asi jako u většiny kluků byl to táta, který mě vzal na led. Mně se to zalíbilo. I v letní přípravě, kde vlastně tam, když začínáte, tak děláte nějaký kotouly a tady to mě to prostě bavilo a chyt jsem se a v těch Teplicích jsem začal vlastně takhle tu svou hokejovou kariéru. Teplice hrajou nižší soutěže. Kdo tam odtud třeba pochází z těch známějších jmen? Kdo se nějak výrazněji prosadil v hokeji? Tak co vím, tak Robert Lang, ten je z Teplic a třeba Zdeněk Skořepa, který hrál dlouho v Třinci, tak a jinak asi nic moc z těch Teplic. Pak až ty. No, asi jo. Ty vlastně si působil tam v okolí Teplic, Litvínov, Kadaň, Chomutov. Vlastně v Chomutově si narazil v kabině na několik hráčů, já jsem si je i vypsal, který to potom dotáhli do NHL namátkou. Kaše, Ruta, Šulák, Kempf. Byli to hráči, o kterých si tušil, že by mohli tu kariéru dotáhnout takhle daleko do nejslavnější ligy světa, anebo to bylo spíš pro tebe i překvapením, že si tam pak ty svý spoluhráče viděl hrát? Tak třeba u toho Honzy Ruty, když to nevypadalo, že ta kariéra ho takhle bude, takhle jako bude dobrá, nebo dobrá, super, že ho vlastně vyhrál Stanley Cup, ale v něm to bylo, prostě Ruťák byl vždycky hokejový a i když třeba, já nevím, v nějakých 23 se plácel v Karani, jo. Pamatuju si i, že mi říkal, že chce skončit s hokejem a já nevím, 5-6 let na to vyhraje Stanley Cup.
Jo, tak třeba u něj to bylo takový jiný, ale třeba u těch Kašounů a u Kemfíka, tak u nich to bylo znát, už ty přišli prostě v 17 letech s vříškama a ty kluci byli strašně šikovní a hlavně si zatím šli prostě. Přesto to byli spíš takový bojovníci, nebyli to úplně hráči, aspoň teda v případě třeba toho Davida Kempfa, hráči, kteří by vyhrávali bodování, ale ani to není vždycky to nejdůležitější. Takže byli to spíš dříči jako všichni, že? Tak třeba u toho Davida Kempfa, jo, to byl borec, který se zamiloval do nějakého crossfitu, jo, a ten fakt jako ten tvrdě makal, trénoval tam vlastně s tím kondičním trenérem a jako já si myslím, že třeba u něj to je hlavně tou dřinou, že prostě v té NHL. Ty vlastně jsi byl s několika z těch jmenovaných hráčů v juniorském týmu Chomutova. Vy jste tehdy vyhráli v roce 2012 titul, juniorský titul. Přesto v tom týmu nebyly až takový hvězdy, tyhle hráči hráli třeba jenom občas. Já jsem si hledal právě statistiky z té sezony. Nejproduktivnějším hráčem byl tehdy Danko Devery. Já si ho pamatuju, že jsem hrál proti němu, ale lidem asi to jméno nic dneska moc neřekne. Jedničkou byl Jan Strmeň, tak ten působí na vysoký úrovni i do dneška. A víš, kdo byl nejlepším střelcem tehdy toho týmu? Radek Hrabák? Byl jsi to ty. Střelec? Střelec, no. 24 gólů za tu sezonu. Tak to ani nevím. A v playoff si byl nejproduktivnějším hráčem. Společně s Jaroslavem Hafenrichterem. Ten hrál ale playoff, teda podle statistik. Přesto v tom týmu nebylo tolik hráčů, kteří by dneska se hokejem živili. Čím to bylo to nějaká jakoby chemie, nebo co tenkrát vlastně vás dovedlo k tomu titulu? Já si myslím, že zrovna třeba teďko některý ty kluci už třeba i ten hokej nehrajou, ale v té době tam bylo dost hráčů, který jsme třeba zešli jako i z těch reprezentacích, jo? Že se s spoustou klukama jakoby jsem se ročníkově potkával v reprezentaci, takže ten tým právě, i když teď to nevypadá, nebo teď ty kluci některý nehrajou, tak v té době jsme ten tým jakoby kvalitní měli. Byli jsme taková sebranka, když to řeknu, z celé republiky, protože tenkrát peníze v Chomutově byly, takže jsme tam měli super podmínky a právě jako ta kvalita tam byla toho týmu. A my jsme, já si to nepamatuju úplně přesně, ale i tu základní část jsme se drželi nahoře a myslím, že jsme skončili druhý za Litvínovem a pak jsme v playoff vlastně to vyhráli. A s těma klukama, ať už s těma, co teď jsou v NHL nebo hráli, a z tohohle titulového týmu jste v kontaktu? Jo, určitě s Liborem Šulákem jsme normálně v kontaktu, nebo někdy si napíšeme, já nevím, pak třeba s klukama, který už skončili, tak taky, jo, prostě. Já si myslím, že jsme tam byli super parta a na ty kluky, já nevím, prostě já to mám taky, že vždycky s těma klukama, kde hraju, tak určitě rád na ně vzpomenu, nebo rád si s nima popovídám, takže já nejsem takový, že bych na to nějak zapomněl. I dneska se můžete těšit na soutěž s aplikací Kahoot, tu si určitě stáhněte minimálně, pokud už ji máte staženou, mějte připravenou, protože v průběhu tohoto vysílání budete muset využít na to, abyste se mohli porvat o dres bývalého spoluhráče Marka Karočuka, obránce Andrého Lakose. Je to dres z loňské extraligové sezony, originální hraný dres. O ten budeme dnes soutěžit. Stejně tak vás čeká přesilovka, dvouminutovka, ve které budete moci Markovi už teď pokládat dotazy na chatu, na streamu YouTube. Teď si ale dáme komerční přestávku. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov
od českého výrobce Isotra. Není to nádher? Pivo řízný a voňavý tak akorát. Staropramen. Vždycky drží spolu. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Jsme zpátky ve studiu, máme tady dnes Marka Račuka. Marku, ty jsi se vrátil na Kladno, nebo vrátil. Ty už jsi tady hrál v sezóně 2015-16 pár zápasů. Pamatuješ si na to? Jo, pamatuju, tak není to zase tak dlouho. Takže určitě si na to pamatuju. Tenkrát těch zápasů bylo asi jenom 7 tehdy. Jo, mělo to být díl, ale bylo to kratší doba, ale vzpomínám na to rád. Byli tady vlastně de facto, byl tady pan Čermák, kterým jsem spolupracoval vlastně předtím, teďkon znova, a i nějaký ty kluky, třeba Kehy, vím, že tady byl, jo, a Vítě Bílek, takže když jsem sem přišel pak do té kabiny, tak to na mě hned dýchlo zpátky. Každopádně si zaujal, si tady zpátky, tým o tebe měl zájem, byla to před sezónou jasná volba, nebo bylo ve hře ještě nějaký jiný angažmá? Jo, jako tak nějaký nabídky ještě jiný jsem měl, ale asi jako po té hokejové stránce, tak určitě jako to byla volba číslo jedna do Kladna. I vzhledem k tomu, že teda bydlíš v Praze, tak i z tohohle důvodu jsi si třeba přiklonil té nabídce? Jo, tak předtím jsem byl vlastně 2 roky v Prostějově, což od Prahy je celkem daleko, takže i vlastně polohově to pro mě bylo super. Vy jste před sezónou vyplňovali dotazník, ty jsi v něm uvedl, že tvým vzorem v dětství byl Jaromír Jágr. Napadlo by tě bývalo někdy, že si spolu zahrajete, a ptám se na to i proto, že je mezi váma velký věkový rozdíl. Nikdo asi nepředpokládal, že Jardovi vydrží ta kariéra zdraví až skoro do 50 let. Jo, tak jako super, určitě. Už jsem vlastně proti Jardovi hrál, když se vrátil, tak já jsem byl na Slavii, tak jsem proti němu hrál ten jeden zápas. A že bych si s ním vůbec jako mohl zahrát tak v jednom týmu, tak to mě vůbec nenapadlo, to jako ne. A je to o tom třeba, že i okolí se ptá, jaký to je, i třeba lidi, co nehrajou hokej, ale prostě Jardu zná asi každý. Tak... Jo, takže to je jasný, všechny to zajímá, jako prostě Jardu zná celý národ, takže všechny zajímá prostě, já nevím, jaký je, nebo jak trénuje, prostě to je. Každý se mě na to ptá. Dneska jste třeba hráli Báčko proti sobě, tak je to nepříjemný proti němu hrát, těžko se mu bere puk. No, tak jako to nezmizí, že jo. Prostě to, na tom puku je prostě nejlepší na světě za mě, takže jako to je těžký, no, ale na tom Báčku se to tam nějak dá jako nějak udělat. Já jsem si u tebe všiml, že ty máš takovou oblíbenou kličku, nebo na mě to tak působí, že vlastně si obhazuješ ty hráče jednou rukou, to je takový podobný, něco takového podobného, ten Jarda dřív taky používal s úspěchem, tak je to třeba něco, co si odkoukal, nebo je to spíš nějaká tvoje taková od mládežnických kategorií? No, spíš jsem se do toho dostal jako už nějak v té mládeži, že jo, tak prostě když máte nějak tu postavu, tak se snažíte toho využít, a když vlastně si tam dáte to tělo a toho hráče si odstavíte tou rukou, tak je to prostě pro ty hráče, který mají nějakou váhu a nějakou výšku, tak je to určitě pozitivní. A radši ty akce tvoříš, nebo je zakončuješ? No, spíš tvořím, než zakončuju. Proto mě překvapilo, že já jsem byl ten nejlepší střelec. Já ty góly jako nějak úplně extra, jako že bych dával, to ne. Tak potom si taky uvedl v dotazníku, že v tom, když máš volný čas, tak tě baví fotbal a grilování. Já bych začal tou první věcí, ty jsi Tepličák, tak chodíš na snídadla, fandíš Teplicím, nebo? Jo, chodíval jsem, když jsem vlastně bydlel v Teplicích, tak jsem se snažil pravidelně chodit, když Teplice hrály doma. Takže i ten fotbal jsem si chodil rád zahrát, prostě s chulkama na umělku nebo do haly. Takže jo, fotbal jako já můžu. No. Takže fanoušek Teplice? V té české lize asi jo. A v zahraniční? Bayern Mnichov. Teďko vlastně fotbaly pořád jedou, byť bez diváků, takže i doma se zabavuješ sledováním Evropské ligy nebo nějakých soutěží? Tak
Když manželka dovolí, tak jo, ale moc často to není. No a fotbal třeba i na konzoli si zahraješ? Jo, jo, já mám Xbox vlastně, takže FIFA a NHL-ko jsou takový moje první dvě hry, jo. Pak nějaká ta střílečka, ale fotbal a hokej hraju nejčastěji. A co ty, fotbal a hráč? Já si myslím, že dobrý. V létě nějaký fotbalky jsme hráli, takže jako kopnu do míče umím. No a ta druhá věc je grilování. Sezona už teda trošku v tomhle skončila, ale když je, tak co rád griluješ? Co? Já právě rád, i když ne tak často, ale rád vařím a to grilování prostě k tomu patří, takže já rád griluju, já nevím, počínaje nějakým hermelínem prostě a i marinování masa prostě naloženého. Klobás, všechno prostě. Prostě to, co mám rád, nebo okolí, který s náma griluje, tak prostě snažím se grilovat pro všechno. Musím říct, že ta příprava na ten rozhovor dneska byla trošku těžší oproti přípravě na Adama a Matyáše, kteří tady byli minule. A to z toho důvodu, že ty nemáš sociální sítě. Mě by zajímalo, jestli seš takovej ten typ člověka, co si chrání to soukromí, nebo netíhneš k tomu, jak to je? Ne, tak to úplně ne, jakože bych si nějak chránil svoje soukromí, ale za mě je to strašný žrou času, ty sociální sítě, jo, protože já jsem to měl samozřejmě, měl jsem Instagram i Facebook a člověk fakt prostě se pak přistihne, že na tom je 24/7, a což jako úplně není dobrý. No. Tak i tohle je řešení, nemít sociální sítě. Já připomínám, že budeme hrát dnes o dres Andrého Lakose. Vy už dole v rohu můžete vidět kód, kterým se můžete přihlásit do aplikace Kahoot. Ale ještě než přejdeme na soutěž, přichází čas na to, aby jsme zahájili dvouminutovou přesilovku diváků. Vy už jste poslali nějaké dotazy do chatu na streamu na YouTube. Já jich podám během těch dvou minut co nejvíc a nebudem to zdržovat, jdem na to. První dotaz je od Anastázie Steinbergerové a ta se ptá: ahoj Marku, chtěla jsem se zeptat, s kým si nejvíc rozumíš v kabině? Tak v kabině s kým? Já si myslím, že si rozumím se všema, ale když bych měl jmenovat, tak co tam sedíme, tak v tom koutě Tomáš Pitule, Nick Hlava, Tonda Melka, Tomáš Guman asi. Jaký byl tvůj nejoblíbenější předmět ve škole, krom tělocviku? Zeměpis. Já miluji jakoby cestování a zajímavé. Já strašně rád koukám třeba na mapy, prostě, takže zeměpis. A já jsem se ho nemusel ani učit a měl jsem jedničky, což jsem byl strašně rád. Já teda tady dotaz není, ale navázal bych na to, kde jsi třeba byl, kde se ti fakt nejvíc líbilo a kam by ses třeba chtěl podívat někdy v budoucnu. Tak líbilo se mi v Americe, s hokejem jsem byl i v Kanadě, tak prostě je to úplně něco jiného než v té Evropě. A kam by si chtěl podívat? Jestli to půjde někdy ještě. No, jestli nám to kluci dovolí tam nahoře, tak asi já nevím, lákají mě prostě nějaká exotika, nějaký tropy. To asi. Tak, jaký je tvůj nejoblíbenější tým a hráč z NHL? Tak tým Detroit. Detroit Red Wings, ten nevím proč, prostě když hraju NHL-ko, tak hraju za Detroit. A hráč teď přímo koho asi, tak ten asi, no vždycky se mi líbil Malkin, ale teď prostě když vidím třeba toho McDavida, tak to je fakt hráč. No. Máme tady evidentně fanouška Tampa Bay a ten se ptá na tvůj názor na Tampa Bay Lightnings, tak možná nějaký vztah i kvůli Honzovi Rutovi tomu týmu taky máš. Jo, tak já tu Tampu nějak moc extra nesleduju, ale ten tým mají silný, jo. Tak prostě ten Vasilevský vím v bráně, Kučerov, prostě Stamkos, tam ty hráči jsou, takže tu přesilovku vím, že vždycky oni měli jednu z nejlepších z ligy. Kolik kliků dáš v jedné sérii? V jedné sérii, tak dva. Ne, já nevím, jako moc jich nebude, úplně nějaký klikař nejsem. Máme tady i dotaz, který asi bude pro tebe hůř zodpovědělný, ale dáme ho. Jaký je tvůj názor na Andreje Košarišťana a odchod Lukáše Cikánka s... No tak Cigiho jsem znal vlastně z toho působení předtím tady, který byl povahově úplně jiný třeba než Andrej. Andrej je takový, že potřebuje mít všechno prostě do puntíku na 100%. Cigi byl takový flagmouš.
ale jako jestli nějaký rozdíl mezi nimi, nebo prostě každý je jiný a oba kluci jsou fajn. Mm-hmm. A dáme asi vzhledem k času poslední dotaz, jaký je tvůj nejoblíbenější film či seriál? Já filmy, já jich mám strašně moc a asi nejoblíbenější jsou prostě ty české klasiky, jako jsou Pelíšky, miluju pohádky, Čerty nejsou žerty, to prostě miluju. Ale za jako, měsíci to užiješ? Přesně tak, o Vánoce to vždycky je, což jsem rád, protože přes rok na to moc koukat nemůžu. Ale asi tak. A já ještě přece jenom podám poslední dotaz, protože to je zajímavý dotaz, když jsme se bavili o tom cestování, kolik umíš jazyků? České, no. A stačí ti to stačí k tomu cestování. To. Tak děkujeme za dotazy, na některé se možná nedostalo, ale čas je vymezený na přesilovku. Takže 2 minuty jsou za námi. Tak já jsem se ještě tady chtěl zeptat dodatečně, kdyby dotazů bylo málo a tenhle dotaz tady třeba nepad. Jestli máš nějaký rituály před zápasem, před tréninkem? Před tréninkem ne, ale před zápasem mám. Mám nějaký rituály, nebo je jich celkem dost. Mám je i před každou třetinou, ale mám. Prozradíš, nebo si to necháš? Asi ne, no, asi jako úplně nic extra to není, ale tak ten člověk, každý má nějaký svoje tajemství. Hmm. Tak, teďko se nám chýlí pomalu čas k soutěži odres Andreje Lakose. Ještě než ale si dáme Kahoot, tak ty jsi vlastně hrál s Andrejem Lakosem. I proto jsem dneska zvolil soutěž o jeho dres. Vy jste spolu hráli v sezóně 2013-14 za Chomutov. Mm-hmm. Vzpomínáš na něj? On hrál pár zápasů tam, ale... Tak je to člověk, který se asi nedá přehlídnout. Přece jenom má nějaký parametry a co já si pamatuju, Andrej měl strašně tvrdou střelu. Že my jsme tam měli udělaný jenom v rámci klubu jak je na utkání hvězd nějaký ty soutěže a Andrej tam pouštěl prostě ten svůj golfák, nebo něco neskutečného. Mm-hmm. Dobře, tak teď už můžeme asi odstartovat Kahoot, takže vemte si do ruky telefony. Doporučujeme sledovat otázky na tabletu nebo počítači, protože odpovídat budete muset na mobilním telefonu. Máme nějakých 54 přihlášených soutěžících a jdeme na to. Tak, první otázka, odkud André Lakos pochází? Jistě víte, že se jedná o zahraničního hráče. A je to za A Francie, za B Kanada, za C Německo nebo za D Rakousko. V jedné z těchto zemí se André Lakos narodil, takže která země to je? A kterou zemi i reprezentoval na několika mistrovství světa i olympiádách. Tak máme tady další otázku, jaké číslo dresu měl vkladně André Lakos. Ten dres tady je dole připravený pro toho, kdo bude odpovídat nejrychleji a nejpřesněji na otázky, které se týkají Andrého Lakose. Je to otázka, která nemá nápovědy, je to otázka, kterou musíte vyplnit na klávesnici, takže jaké číslo dresu nosil André Lakos při svém působení na Kladně? Poslední sekundy do možnosti odpovědět na tuhle otázku. A 36 z vás odpovědělo správně, že to byla 64. Vede Lukas 26.
Třetí otázka, za jaký tým v NHL hrál André Lakos? Buď za žádný, nebo za Columbus, nebo za Minnesota, nebo za New Jersey Devils. Takže za který z těchto tří, případně za žádný tým? André Lakos působil dlouhou dobu v zámoří a je teď tedy otázka na vás, jestli hrál v NHL a pokud ano, tak buď za Columbus, za Minnesota a nebo New Jersey. Co Máro, věděl bys teď odpovědi? Teď právě nad tím přemýšlím, ale těžká otázka. Tak správná odpověď byla, že v NHL André Lakos nikdy nehrál a tím pádem se dostává do vedení Ondra 77. André Lakos hrál pouze v AHL. Byť ale tedy za farmářské týmy všech těch týmů, co byly zmíněné v možnostech. Další otázka je, během kolika sezon hrál André Lakos za Kladno? Tady už by si věděl. Tady bych typ měl. Buď to byly 4 sezóny, 3 sezóny, 2 sezóny, nebo 1 sezóna. Minimálně 1 to byla, protože soutěžíme o dres, ve kterém André Lakos tady na Kladně hrál, ve kterém hrál André Lakos během loňské extraligové sezóny. Takže buď 4, 3, 2, anebo 1 sezona za kladenské rytíře. Tak časový limit vypršel, 33 z vás správně odpovědělo, že André Lakos hrál na Kladně 2 sezony a Ondra 77 i nadále vede. Uvidíme, jak to bude po páté poslední otázce, která zní, za který český tým nehrál André Lakos. Za který český tým nehrál. Buď za kladenské rytíře, nebo za Piráty z Chomutova, za Znojemské Orly, anebo za Mladou Boleslav. Co tady, Máro? Tady vím, na jistotu. Tady vím 100%. Takže půl minutka do konce kvízu. A máme to stejný teda. Jo? S Andrem. To je pravda. Takže Mára vám trošku i napověděl. Takže ještě jednou odpovědi. Kladno, Chomutov, Znojmo nebo Mladá Boleslav. V jednom z těchto týmů André Lakos nikdy nehrál. Mladá Boleslav byla správná odpověď, většina z vás odpověděla správně, no a teď se pojďme podívat, kdo vyhrál. Ondra 77 dotáhl tenhle kvíz do vítězného konce, moc gratulujeme a aby jsme dali patřičný důkaz o tom, že máme připravený vítězný dres pro Ondru 77, tady je originální dres Andrého Lakose z loňské extraligové sezony. Ondro, moc gratulujeme, dres je tvůj. Ozvi se mi na tuhle e-mailovou adresu lukas.judl@rytierykladno.cz. Domluvíme se na předání. No a pojďme se ještě vrátit do studia, kde máme Marka Račuka. Ráčo, čeká nás víkend, tak jaký máš plány? Budete trénovat nebo máte volnější program? Zítra máme volno, ale v neděli už máme zase trénink, takže zítra si dám nějaký výlet, ale v neděli zpátky do práce. Předpokládáme, že se můžou objevit už nějaké informace o tom, kdy budete hrát, takže i tohle budeš sledovat na dálku alespoň. Jo, určitě, tak já to sleduju každý den. Já už bych prostě byl rád, kdyby se začalo hrát. I bez těch diváků, ale zatím prostě to furt nevypadá. No. Doufáme, že to bude každým dnem nebo maximálně týdnem. Ještě ti dám na závěr poslední otázku, tip, kdo myslíš, že usedne tady příští týden?
Plácnu. Tomáš Guman. Je to tak. Dres je sice nevyhrál, žádnej další pro tebe nemáme. Ne, my moc děkujeme za to, že jsi si udělal čas. Já děkuji za pozvání do tohohle krásného studia. Přejeme hezký víkend, doufáme, budeme si všichni přát, aby už se brzo hrálo. Takže hostem dnešním byl Marek Račuk. Vy si taky užijte víkend, no a za týden živě se tady budeme střetávat a povídat si s útočníkem Tomášem Gumanem. Tak zase na viděnou. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Není to nádher? Pivo řízný a voňavý tak akorát. Staropramen. Vždycky drží spolu. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES.